jednom cirkuse vystupovali dva šašci. Ten s tvrďáskem, ten se jmenoval Bim. A ten v čepici, ten se jmenoval Bum. Bim měl nos jako okurku, veliký a krásně zelený, a Bum měl nos jako zralé rajče. A byli vám ti šašci mlsní. Vitamíny, to bylo jejich. Bim, který měl nos jako okurku, miloval rajčata, a Bum, který měl nos jako rajče, měl hrozně rád okurky. Moc jim to spolu klapalo. A pak se vám stala věc. Jednomu chlapečkovi se ti dva šašci tak zalíbili, že jim hodil do manéže jabko. Bylo to moc pěkné jabko, jako malované a plné vitamínů. A šašci na ně dostali ohromnou chuť. Jenže komu vlastně patří? Šašci byli dva a jabko jenom jedno. Chvíli se o ně tahali, ale pak si řekli, že takhle to nemá cenu a že se musí domluvit. A tak se dohodli, že Bim to jabko schová, Bum je bude hledat a když je najde, bude jeho. A teď sválně, jak to dopadne? Dopadlo to tak, že nevyhrál nikdo. Jeden jabko špatně schoval a druhý jabko nenašel. Víš co, řekl Bum Bimovi, zkusíme to teď obráceně. Támhle si stoupni a zavři oči. Tak, jabko schovám já a hledat budeš ty. To řekl Bum. A teď schválně, jak to dopadne. A dopadlo to stejně. Zase nikdo nevyhrál, ani neprohrál. A tak stáli a dumali. Jenže při tom dumání najednou Bim udělal šup a hop a bylo po jabku. Ty švindluješ, řekl Bum, tohle není žádná hra, ale nemysli si. Dej sem ohryzek a já ti ukážu. Zasadím ho a až mi vyroste strom plný jablek, nedám ti ani kousnout. A vy se teď schválně dívejte, jak to dopadlo.
Kamaráde, tohle nikam nevede, řekl nakonec Bim. To já ti poradím něco lepšího. Stačí pořádně zabubnovat, ale pořádně. A jabloň si vyroste, než řekneš švec. A chlapeček v hledišti volal výborně, výborně a hodil šaškům ještě jedno jabko. Toho si ale všimnul jenom Bum a řekl Bimovi, který byl pořád ještě mokrý jako myš. Kamaráde, teď ti teprve předvedu, jak se jabka doopravdy pěstují. Teď se schválně dívej, jak se to dělá. A tak vyhráli oba. Jedno jabko snědl Bim a druhé Bum a upalovali z manéže, jak to šlo. Protože nevěděli, co by bylo, kdyby někdo hodil třetí jabko. A to třetí jabko, to si teď před spaním schválně sněste vy. Dobrou chuť.